Vím, že je to trochu pozdě, ale připravili jsme si pro vás pokračování reportáže z hotelu NH Prague City. Minule to bylo o jejich teď už zaniklé lanovce a teď to bude o novém všichmém výtahu. Tak pojďme na to! Minule jsme vám nabídli rozhovor s panem ředitelem Petrem Nešpůrkem, což tentokrát není potřeba, protože vše potřebné nám řekl už loni. Tentokrát vám nabídneme hlavně záběry na nový výtah. Hlavní rozdíl mezi lanovkou a šikmým výtahem je ten, že lanovka jezdí pouze na laně bez kolejnice a může měnit sklon dráhy, kdežto šikmý výtah má lana i kolejnici a nemění sklon. Další rozdíl je ten, že stará lanovka byla od Doppelmayeru, kdežto tento nový výtah, nový šikmý výtah je od švýcarského Inauen Chety. Výtah většinou jezdí na dráze se sklonem 45 stupňů a do horní stanice pak přijíždí s nulovým sklonem. A to díky tomu, že se mu zvedne zadní část podvozku. Jak můžeme vidět, tak nový výtah je stříbrný. A co nemůžeme vidět je, že je nepatrně rychlejší a tak nějak celkově pohodlnější. Sice pan ředitel loni říkal, že kapacita se zvýší, ale zůstala na 12. Jinak pokud by vás to zajímalo, tak výstavba stála 30 milionů korun a výtah jezdí rychlostí 3,5 metru za sekundu. Doufám, že se vám líbilo moje video z hotelu NH Prague City a doufám, že se sem někdy přijedete podívat.